tady musela být party hudba. Von der Baumstamm durchquert den Wildbachen dafür. Das Ergebnis findet ihr dann im Ausgangsbereich unten am Automaten. Schaut mal vorbei, wie euer Foto geworden ist und nehmt es als Andenken mit nach Hause. Oder versendet es online an eure Freunde. Hey, sitzen bleiben! Immer schön sitzen bleiben in meinem Baumstammhof. Das weißt du, was du meinst. Tak jdeme na věc. Sáky. Jo, nebudeme mocný, vole, ha? Tak nevím, jak se doplatí, ale docela blbě. Ruce jo, ale nějak moc silný to není. Jo, není, vole. Já se musím zpracovat. Teď se budem toho velkýho. Moje připomínám, když jsem měl vodní pistoli, to v Legolandu. To jsem byl celý mokrý. To jsem potom... Sám no, tak se podívej, to je úplně dur, to je úplně mokrý. Já byl celý, tohle ještě málo. Teď se budem tady toho velkýho, to bude... To? Tak. To bude Správně se o tebe opřít. Jako sorry, já budu úplně dur, Nedržel těma nohama, viď? Moc ne, no. Tak jako až na levou ruku a kompletně vlasy, tak jsem relativně suchý, jak je to dobrý. Ahoj.